to peklo. Hráčský peklo. Nešlo to. Tak já pevně věřím, že jsem si to vybral v prvním kole a že už nic tak strašného mě nemůže potkat. Peklo, peklo, peklo. Já jsem to tu hned naskočil. Ale černou kočku znám už z doby vojny. Tak tam jsem to hrával poměrně úspěšně, ale teď to bylo rychlý. Ale tak karty nebyly nepřehádný. Jsi špatný karty a špatný kolo. A tak jako v finále. Já s tím vlastně ani moc nepočítám, je fakt, že jsem tu už po šestý nejlepší jsem byl na osmém místě. Což kdyby se mi pak v procentech povedlo, tak by to bylo dobrý. Zase na druhou stranu je to první kolo, ještě tu můžou být dvě kola, kterými se můžu vyšvihnout po toho finále. Uvidím. Ambice tam jsou, po druhém kole už možná nebudou, ale teďka tam ještě jsou. Bude to blbý soupeř, že špatný karty, no. Jako, já mám ty lichý roky vždycky špatný, jak. Myslím si, že to nebude letos na finále, no. Že to jako podle těch procent a to, že tady lepší hráči a to se asi takový nebude. To polovina, no, kdyby to vyšlo do poloviny, bylo by to fajn. No úplně nefunguje zákon pravděpodobnosti, jako asi ty nebo čtyři hry úplně vlastně jako nevyšly, úplně tak jako vlastně měli vyjít podle toho, jak to vlastně normálně funguje. A jsem kurek, no, vlastně jako jsem kurek a musím to vylepšit, ale mám asi 67 nebo 6%, takže pochybuji, že to finále dneska uvidíme. Pokud štěstí nějakou dobu drží, tak nemůže držet větší. A mě většinou nedrží právě na těch velkých turnajích. Já jsem si zahrála dobře, takže myslím, že je to dobrý, i když jsem prohrála. Zadání z Tyriany plním na 100%, zadání je získat co nejvíc placek a mám Turka. Ne, tak jako hrozilo, že bych zadání nesplnila, ale naštěstí před posledním kole jsem udělala naprostou hloupost a už se to vezlo, takže jsem šla hrdě za Turkem. A určitě to bude lepší a lepší. Tak jako vždycky v kočce je to prostě o pár kartách, o špatném rozhodnutí a myslím si, že ty rozhodnutí jsem dělal nejdřív dobrý a nakonec jsem udělal prostě jedno špatný, sáhnul jsem po vedlejší kartě a hold u takovéhohle stolu s takovýmhle obsazením, to se trestá. Já si myslím, že když se podíváte na náš stůl, že jsme ve finále byli všichni na čtyřech písmenech, což se v kočce tak často nestává. Tuhle sestavě u tohohle stolu s dvouma velkýma šampionama, s nadějným mongolským hráčem. Jako, myslím si, že líp to vlastně zahrát nešlo. Ne, to mi tam nepíchy, mám nový tričko pro mě. Smůla. Hrozná smůla. Opravdu nevím, co se stalo. Je to příšerný. Myslím, že konec. Konec všeho. Takže podle mě se na mě smluvili teďka. Já nevím, podle mě byli domluvený. Všechno je to cinklý. Říkali celou dobu, říkali pojď si zahrát s námi. No. A já jsem šel. Tam určitě taky prohraju. Protože už to tak chtěj. Jo, a já si dát pivo. Čau. Šlo to špatně. Jsem rozmrzelej. Ale dobrý je, že už mi aspoň kluci věřej, že nepočítám karty, protože tak, jak jsem to teďko zmrdil, by bylo krásné, kdybych to mohl na někoho svíst. Je to všechno moje chyba. Buď víc, anebo mým být. Děkuji. Já jsem hrál hezky rychle, ale prostě tu Anifa jsem nechtěl hlavně. To ve mě hreklo, když jsem ji viděl. A když tam byl ten Turek, tak toho jsem opravdu chtěl mít tu placku Anife, ne, takže to bylo takový stigma, který jsem tomu nechtěl a mám jí, no. Tak se poperu v dalším kole a no, to nezíská další placku. Určitě to byly nervy, usnutí na Vavřínech, kvalitní stůl a ta disciplína o přestávce. Takže já jsem tady po prvním kole říkal, že mám ještě ambice, teď už ambice nemám. Jo, maximálně získat i tu třetí, abych měl jako celou sadu. Já jsem samozřejmě trošku zklamaný, protože štěstíčko se odvrátilo v klíčových situacích. A já si jdu dát Turk. No, šance už teďka nějaký jsou, no. Rád bych do finále a pak se uvidí.
A jak samozřejmě nebudu lhát, lákal by mě ten hat-trick, který si myslím, že by už možná nikdy nikdo nedal. Protože je to i o štěstí, že jo. Já bych to řekl takhle, první kolo nebylo úplně špatný, ale takový niance tam jako zahráli, že se prostě nakonec čtyři písmena, ale dobrý. A to druhý kolo bylo zase jako, mě nepřišly špatný karty, tak to jako v vozovkách může hrát prase s kantorem, že jo. Já jsem si dovolil v každý hře dávat tu, jak říká Info Pepa, šantu toho hejmu, prostě komu jsem chtěl, a tím pádem dva hráči vypadli úplně strašně rychle. A je klid, ale zase jako na ty procenta to tak nezvedne, když je ta hra krátká, že jo. No tak taková hra, která mi vyhovuje, že jsem pánem na stole, jako že si můžu s tím hrát, jako i s tím, kdo dostane ty bodované karty, ale je to náhoda, je to štěstí a říkám, úspěch by bylo v finále. Tři finále prostě a hlavně by mě jako se líbilo nezískat dneska placku, jestli vyhrám nebo ne, ale já jsem ještě teda nikdy nedostal placku na světové sérii za ty tři roky, tak bych to rád vydržel. A věřím tomu, když se to povede v tom třetím kole, že bych do toho finále měl proklouznout nějak těsně, i když budu mít třeba tři písmena třeba, no, ale uvidíme, no. Ta Anife asi zřejmě má nějakou magii, jo. Turkyně prostě mě dostihla, Turek ne, ale Turkyně, jo. Asi to bude tím, já nevím, jinak, jak si to vysvětlit, takovýhle propad, prostě takovýhle zklamání. Druhý kolo, konečná, protože s 50% nemůžu myslet na finále. I kdybych udělal ve třetím kole stovku, tak už se tam nevejdu prostě. No teď zrovna jako tuto chvíli je to jako těžký. No. A se to jak pak rozleží a teďko jako pocity jsou špatný, takový jako i defenzivní hodně. Jako. Tak jako, jako teoretická šance tam je, teďko mě tady Kocour roznámil, že vlastně propočítával, že 8 písmen by mělo stačit na finále. Já jich mám teďko 8, takže už nesmím udělat ani písmeno, ale ani to nemusí stačit. No. Takže zkusím se na to upnout a aspoň zabojovat a skončit třeba do 8. místa. Aspoň. Je to doma, je to super, prostě obě. Já myslím a doufám, že Red Hill jako náš kapitán na mě bude hrdej. Taktika do třetího kola je vydržet. Zas to bylo těsný, ale naštěstí prostě placka je doma. Od rána jsem cítil formu, měl jsem pod sobou po včerejšku a bylo to úplně jasný. To nechám prostě štěstíčko, jestli to vyjde nebo nevyjde. Ale tak já jsem si dobře zahrál. Já se snažím vykázat sportovního ducha, protože v běžném životě normální sportovec nejsem, takže pro mě je to docela dobrý. Teď doufám, že to ostatním členům týmu a já jsem spokojený, jsem si zahrál tak, jak moje mentální kvality stačily. Já jsem tady doma, že? To je moje zkušebna divadelní, a zároveň největší arena, Follow the Cat, kouřící kočky na světě, takže jsem tady prožil tisíce lidských životů a strávil spoustu nocí. Já jsem tady doma, mě se tady hraje dobře. Byl jsem do 6 do rána v práci, na otřesný šichtě za barem a tak už jsem teďka tak unavený, že hraju čistě intuitivně. Jsem tak unavený, že jsem nerozuměl vaší otázce. Ne, to vůbec ne, finále je vynikající úspěch, ačkoliv jsem to, jak jsem byl děl, čekal. Rád si teď zahraju a nebudu se zlobit, když skončím 4. 5. Já jsem myslel, že to bylo 8, tak to se mě teďka potěšila paní redaktorko, ale samozřejmě to je zklamání, protože to není to finále. Stává se mi to poslední dobou docela často, takže už jsem si na to trochu zvykl. Podívejte se na tu světové sérii, ta konkurence je opravdu ohromná, takže co zlepšit? No, asi prostě hrát, cvičit a jít se připravit na to, no, na příště. Dneska byl do síně slávy uvítán Padre, který je účastníkem 3 posledních finálových bojů. A teďka v 3. kole jste získal placku. Co myslíte, bude to finále nakonec? Nejsem si vůbec jist, myslím si, že ne. Myslím si, že dneska ne, ale snažil jsem se, bojoval jsem, ale na finále to nevidím. No a pokud to nedopadne, bude to zklamání? Pokud to nedopadne, tak to bude víc kořalek tamhle na baru. Protože předpokládám, že jako ambice tam určitě byly. Ambice určitě byly, ale to je právě přesně takováhle hra, to je prostě jako vztah. No, čím víc člověku o to jde, tak tím hůř jako dopadne. A co způsobilo, že tady v tom 3. kole to nepadalo nebo to nedopadlo? Těžko říct, jako nedokážu to nějak, možná i trocha nepozornosti, no, jako nebylo to úplně optimální. No, ale to štěstíčko asi chybělo. Tak s tím se nedá nic dělat, tak doufáme, že to v konečném výsledku nějak dopadne a zahrajete si to 4. finále. No tak děkuju, já si teda taky držím palce, no ale když to nedopadne, tak prostě zase za rok.
Děkujem. Díky. Stalo se to, že my jsme s kolegou Cirhózou před třetím kolem diskutovali, jestli lepší jako pít nebo nepít. Když on pít pokračoval, ale já pít přestala, což jako do třetího kola bylo dobrý, ale pak jsem zase měla začít pít. Já nikdy nemám velký ambice jako a vítězce to moc, moc přeju. Počase. No, jednak byli výborní soupeři, to hlavně, a pak jsem měl ještě tady v té hře jednoho, tak vlastně největší soupeř, to byly špatné karty, které mi chodily. Takže prostě já jsem spokojený, protože tam jsem ty hry 4 jsem nemohl uhrát. Ta jedna byla taková, že vypadala, ale také nešla zase kvůli rozhození žádnou. Vím, že jsem neudělal žádnou chybu, takže jsem naprosto spokojený. Dojmy jsou nádherný, byl to krásný, jako jelo to opravdu, jako ta soustředěnost je úžasná u všech. Takže myslím tím, že ta kvalita hry je skvělá, takže jako nevětky světová série, takže jak jinak asi. Špatný karty a i pro mě tenhle úspěch, já už jsem chtěl být doma dávno. Já se to považoval za úspěch, že mezi tady tohle konkurencí určitě čtvrtý místo je krásný. No úplně báječně, samozřejmě moje první vítězství na světové sérii, takže úplně skvělé pocity. Jsem si šla za svým krok za krokem, v klidu za svým. Tak určitě dobrá příprava, protože už tradičně jsem si šla zatancovat jako před Orient Expressem, tak i teďka před termínem jsem včera byla tancová, takže jsem byla do hry vyklidněná, uvolněná, si myslím, bylo to správný. 91%! Je to trapný. Je to fakt ode mě trapný. Incredible great. Dal jsem si panáka, no. To je celý trik, no. A od té chvíle prostě ten kartibuch viděl, že to myslím vážně. Že proto něco dělám, rozumíš, jako jo. Tak to bylo. Přisahám pánu bohu, že jsem před letošním ročníkem si dal takový závazek, protože se chci věnovat profesionální kariéře úplně v jiném sportu. Že bych toho jako nechal, kdybych náhodou vyhrál, ale mě to tak baví, že toho asi nenechám a třeba ještě jednou za 10 let vyhraju, ale tohle už nikdo nedá prostě. Já tomu věřím, že už to nikdo nedá. A je to super, no, co vám budu povídat. No.